Včera ráno jsem měl pouhých 80 tisíc a k večeru už mám 200. Pro někoho to znamená celý život pracovat. Za to platí věčným vysedáváním, odříkáním, zdravím a tedy za několik hodin, ba co jim za pár minut je ze mě boháč. 200 000! To se nevál jenom tak někde na ulici, kdo pak ti dneska dá 200 000? Tedy statek nebo továrna dnes vynese 200 000. Když si pomyslím, že bych teď seděl doma na vesnici a modlil se tam se správcem, s nevolníky, tak se mi dělá blah. Ignoranství, které se na člověka na vesnici nalepí, potom neseškrábych ani nožem. Nejlepší léta bych ztratil ždímáním nevolníků, hlídáním správce, cah.